Chce někdo k tomuto tématu vystoupit? Postavení České televize. Tam pána, prosím. Dobrý den, já zdravím zde vážené dámy a vážení pánové. Mé jméno je Jiří Bezák, jsem občan této republiky a také koncesionář. A tady na tohle otázkou dalšího pokračování České televize tak trošku je několik otazníků. Zásadně je potřeba si položit otázku, kam směřuje Evropa, protože jsme součástí Evropské unie. Kam směřuje naše kultura evropská? Vůbec politika a veškeré to dění v tom našem světadílu, který se spojuje a sjednocuje a v té globalizované světové nejenom ekonomice, ale i v té mediální sféře, Evropa hraje určitou důležitou roli. Máme kulturní, historické tradice, kterých bychom se neměli vzdávat, které bychom měli dál prosazovat a dále předávat našim dalším generacím. A jako koncesionář tady musím podotknout jednu zajímavou věc. Co se týká Evropské unie a potažmo České republiky a tím pádem mediální kultury celé Evropské unie, si myslím, že je potřeba zamyslet se i nad tím, co třeba řekli politici typu Merkelová, Hollande a podobně. Řekli jednu zajímavou větu. Více Evropy. Já se táži, jaké Evropy? Tradiční anebo té budoucí globalizační Evropy? Od toho se odvíjí právě i to, jak budou ta média v té Evropě fungovat. Protože vrátíme-li se k meritu věci, Evropa dala světu mnohé. Kulturu, tradice, humanitu, lidskoprávnost. Ale musíme si položit otázku, je Evropa na tom sestupu tak jako kdysi Římská říše a musí čelit nebezpečím, které i tu Římskou říši nakonec zlikvidovali? Pokud si odpovíme na tuto otázku, že Evropská unie má bohaté tradice a bohaté zkušenosti a může světu předávat další věci, které by okolní svět mohl vnímat a dobře vnímat, pak se musíme zamyslet nad našimi tradicemi a bezesporu budete se mnou souhlasit, že tradice evropské kultury vždycky vycházela z rodiny. Važme si té rodinné tradice. Já do té rodinné tradice jako koncesionář samozřejmě i v českých podmínkách zařazuji Českou televizi, Český rozhlas, protože je to spojené s kulturou, národním dědictvím. Vezměme si, že každý národ v Evropě je jedinečný. A tady bych chtěl poopravit paní Merkelovou a pana Hollanda, že je potřeba více Evropy a hlavně pro Evropany. Tradiční Evropany, kteří mají svým dětem v duchu předávat to, co se v této zemi historicky zaselo. To se týká všech zemí Evropské unie, všech 28. A my jako jeden kamínek té Evropské unie jsme jedineční tím, že máme historické a dá se říct kořeny spojené i s naší lidovostí, našimi národními kroji, tradicemi, písničkami a tak dále. Když se podíváte Chocko, Morava, Slezsko, různé oblasti, kde můžeme čerpat z historie a z té, bych řekl, přehršlé zkušenosti, znalosti těch našich předků. Já vám nechci brát. Já nechci zdržovat. Já jenom chci upozornit na to, že naše mediální krajina by měla být otevřeným prostorem pro české i koncesionáře,
a mělo by se zabránit tomu, aby jejich možnost prosazení se v médiích nebyly cenzurovány, ty možnosti. To znamená, dát pozor na to, aby naše veřejnoprávní média, národní média, zůstaly v rukách národa, protože jsou součástí té evropské kultury a je potřeba se zamyslet nad tím, že když teda financují koncesionáři veřejnoprávní média, tak by ta veřejnoprávní média měla sloužit koncesionářům a měla by sloužit tím způsobem, aby se zbavila různých klišé, různých, bych řekl, strnulostí, nesmějí podléhat příliš politické moci a zároveň by měly odrážet tu národní identitu jednotlivých států. Děkuji za pozornost. Děkuji. Já si myslím, že pan kolega tady pojmenoval základní východiska pro postavení veřejnoprávní médií v naší společnosti, jak v národním, tak v evropském kontextu. Evropa se pyšní úsilím o diverzitu, takže do toho bychom se měli vejít. Myslím, že nejsou naše veřejnoprávní média zatím ohrožena změnou vlastnictví a všechny ty teze, které jste říkal, pane kolego, platí a bez výhrady jsou předmětem debat. Další názor, tam prosím. Dobrý den, já se jmenu... Sedněte si, kdybychom, zapněte se. A, pardon. Dobrý den, já se jmenuji Jan Konal, pracuji v prostředí nezávislých internetových médií a moje otázka směřuje k lidem, kteří se zabývají legislativou, v případě změnou legislativy, konkrétně zákona o České televizi, takže by to bylo možná na pána z Ministerstva kultury, případně i na vás, pane senátore. Jde o to, že zákon o České televizi relativně vágně, ale dejme tomu dobře, popisuje to, co by měla Česká televize dělat. Problém je v tom, že v tom zákonu nejsou prakticky žádné sankce, pokud to ta televize nedělá. Mám tím na mysli právě především oblast zpravodajství, když jde o manipulaci se skutečností. Takových případů by se našlo každý den několik. A i pan ředitel Dvořák velmi dobře ví, že jak já, tak spousta dalších lidí předalo například Radě České televize spoustu stížností a ty nejsou prakticky nikdy vyřízeny tak, jak by měly. No a kdyby v zákoně o České televizi byly nějaké sankce, a co znamená třeba i trestní sankce pro zaměstnance České televize, pokud zkrátka manipulují ve svém zpravodajství se skutečností, tak pokud by měli být za to trestně odpovědní, tak tady pan Dvořák a 90% redakce zpravodajství už byly dávno v kriminále. Tak se chci zeptat, jestli se náhodou neuvažuje, že by v tomto zákoně měly být skutečně trestní postihy za zmanipulované zpravodajství. Děkuji. Děkuji, já jsem všem odpověděl, ale jistě se objeví jiné názory. Já si myslím, že principiálně není možné do této problematiky vložit jiný subjekt než nezávislý. A tím jsou rady, jak televize, tak rozhlasu. A nad nimi v otázce vyváženosti zpravodajství také má svou úlohu Rada pro rozhlasové a televizní vysílání. Představa, že zákonem stanovíte nějaké sankce, pak musíte stanovit nějaký orgán, který je bude udílet. A v tu ránu se ocitneme v situaci, že se vytvoří nepřímý nebo možná i velice přímý nástroj k ovlivňování svobody projevu a objektivity vysílání, protože každý máme nějaký názor. Já než nám svého dalším zájemcům reagovat na tuto otázku, tak vám chci říct, že jsme se s panem ředitelem domluvili krátce před začátkem té reakce, že bychom zpravodajství a otázkám jsme spojení věnovali samostatný nějaký diskusní panel, protože je to věc, která je hodně specifická.
velice nerad, aby se nám zdrcl dnešní tematický okruh čistě zpravodajství. Pořád uslyším vaši poznámku, no nejdůležitější té otázky. Samozřejmě je důležitý. Chce někdo reagovat, pane, že tady máte zájem, nebo někdo, jsou tady zástupci rad. Nevím, jestli jsem nepřehlédl nějaký zájem. Pane řediteli, chcete něco říct k otázce zavedení sankcí? Já jenom stručně, že takové to instrumentu nástroje uvažujeme, ale třeba zpětovat naše svobody, které jsou zde v rámci, které jste změnili v podobě těch institucí, tak zástroje další otázky. Děkuji, aby jste slyšeli, mluvte trošku blíž do mikrofonu. Rozumím každému, kdo má jiný názor a s něčím spokojen, pokud jde o samozřejmě poučení pravdivosti informací a třeba postupovat prostředky, které současný zákon dává k dispozici, a já myslím, že stačí. Samozřejmě se také může vrátit na ředitel zpravodajství, já sám jsem to udělal a nalezl jsem pochopit. A netýkalo se to mě, teda to chci říct. Prosím, tam ještě se vás. Dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Hodný a jsem z iniciativy Nezákladna. Pár konkrétních věcí. Napsali jsme České televizi upozornění, že vysílaná zpráva pro mysluvou soustředně SU24 je poněkud chybná, když to řeknu velmi opatrně. Že jsme jim lehce spočítali, že by dokázal snad i přítomný nebo vědomý redaktor, že eventuální narušení prostoru bylo v řádu 10 000. Česká televize toto zaznamenala, to naší stížnost. Redaktorka se opravila, ale podotýkám, že tu původní myšlenku a to povinné sdělení, které bylo dané občanům, pan ředitel generální velmi precizně ukázal, že ovlivňuje myšlení našich občanů, tak už se to napravit nedá. Druhá podstatně horší věc, když jsme byli konkrétní. Redaktor České televize sděluje, že Česká republika darovala munici. Každý redaktor by šáhnul do usnesení vlády a zjistil, že vláda to vzala na vědomí. Parlament a senát o tom nejednali. Takže správná informace pro občany byla pan Stropnický, ministr obrany, a vynechám to ČR, věnovat Americe munici. My jsme se zeptali iráckého velvyslance, jestli Irák přezbrojil na Kalašníkovi, ten řekl, že ne. Zeptali jsme se pana Harise, jestli přezbrojila Amerika, řekl, že ne. Nebudeme rozebírat, jestli zbraně byly dodané legitimní syrské armádě. Poslední ukázka je Kerry Lavrov. Jednalo se o setkání a místo toho, aby se mluvilo o tom setkání a vůbec, co tam chtějí dělat, tak to byl André 10 minut pana Karase. Tak potom samozřejmě ten mediální čas se natahuje, protože vždycky tam někdo vystoupí. Co řekl pan Karase, dovedete asi všichni představit. Takže já se ptám, je toto veřejnoprávní služba, když musí iniciativy upozorňovat, že zpravodajství, a my jsme přesvědčeni, že to tam dělá docela dobře organizovaný štáb, neplní svoji službu a porušuje zákon. A kradě ta naše stížnosti silážuje. Takže tudy cesta nepovede. Je to prostor pro senát i pro poslaneckou sněmovnu. Děkuju. Já bych opravdu chtěl poprosit, aby se nezredukovala naše debata jenom na otázku zpravodajství, případně spokojenosti či nespokojenosti s tím. Slíbili jsme vám zde a já myslím, že výbor tomu prostor dá, abychom se zpravodajství a publicistice veřejné televize a rozhlasu věnovali koncentrovaně v samostatné diskusní bodu. Někdy v jarních měsících, mezi březnem a květnem. Já nevím, jestli chce reagovat člen nebo předseda Rady České televize a prozradím, že tady sedí Honzo. Dobrý den. Já se jmenuji Jordana, jsem předsedou Rady České televize. Já bych k tomu, co jsme teď slyšeli, jenom snad stručně s oběma pány jsme se vícekrát setkali, jejich stížnosti jsme
tím jejich... Není pravda, pán lže. Moje stížnost před rokem podaná není odpověď. David Smoljak, iniciativa Svobodu médiím. Já bych se pokusil vrátit pozornost k tomu původnímu tématu tohohle panelu, což je historická, teoretická a legislativní východiska médií veřejné služby. A chtěl bych se zeptat představitele vlastně nebo zástupce Ministerstva kultury, jestli v tom legislativním plánu, o kterém pan generální ředitel mluvil trochu s nadsázkou, jestli to nebude adrenalinová injekce, která to médium v případě nevhodného zásahu zahubí, tak jestli v tom legislativním plánu jsou body, které posílí to, na čem jsme se tady vlastně shodli jako na klíčové věci, a to je nezávislost těch médií veřejné služby. Takže to je můj dotaz směřovaný na zástupce Ministerstva kultury. Děkuji. Děkuji za otázku a poprosím pana ředitele. Já jenom napomínám, že nezávislost je nejlépe dosahována nepřímým vlivem politiků a politické garnitury na fungování televize. Pane řediteli, prosím, když mě prohlubujete. Ten pojem nezávislost může být zákonem zaručený různými způsoby. Naším cílem těch legislativních úprav je posílit, maximálně posílit prostor pro rozvoj veřejné služby a maximálně odpovědné financování veřejné služby. Děkuju, tak to byla hodně obecná odpověď, ale já bych se možná zmínil o tom, že je tady určitá iniciativa na prosazení změny volby rad, přiblížit naši praxi více, řekněme, německé nebo bavorské. A tady se dívá na mě kolega, který se tomu aktivně věnuje. Nicméně byste chtěli ještě nějaký dovětek, takže opravdu poslední poznámka před přestávkou. To je vlastně přesně to, na co jsem se chtěl zeptat, je, jestli to posílení toho postavení médií veřejné služby prostřednictvím volby rad ten váš návrh zákona bude obsahovat. Tak ještě jednou přímá odpověď. Zatím nemůžu. Takže zatím to tam není, ale dobře víte, že každý zákon prochází parlamentem oběma komorami, tak uvidíme, kam bude směřovat. Přátelé, vám děkuji za vaši pozornost i za účast v debatě a myslím, že si všichni zasloužíme kávu. Tak, já jsem měl na hodinky 12.41, tak můžeme si dovolit takové otázky, abychom udrželi skus. Je to něco jako udržet státní dluh. Zase tím kluby. Nejsou a vidím, ano, tak věcí pan. Tak dobrý den, já ještě jednou Jan Korál se jmenuji, mám otázku na pana Friedricha, když tady mluvil o tom, že současná programová rada České televize, že je stavěna mimo jiné na komunikaci s divákem nebo přibližování se divákovi, tak bych chtěl poukázat na to, že vlastně praktické možnosti, jak můžou diváci nebo zkrátka obyčejní lidé vůbec se objevit na obrazovce, tak jsou prakticky velmi malé. Jedná se v podstatě jenom o pořad Michaela Jílkové Máte slovo, případně pár vstupů do pořadu Harry Park. Tak se chci zeptat, jestli náhodou se nepřipravuje nějaký pořad nebo nějaké rozšíření nějakého pořadu, aby mohli diváci přímo vstupovat se svými názory do vysílání, protože si myslím, že právě těch lidí, kteří jsou nespokojeni s Českou televizí
a kteří si myslí, že Česká televize v současné době spíš škodí této zemi, než pomáhá, tak je opravdu stále rostoucí množství, kterým bych řekl třeba 500 000 v současné době. Tak se chci zeptat, jestli teda bude pro diváky více prostoru v České televizi. Děkuji. Děkuji. Já teda doporučuji, abychom ještě vyzvedli další dotaz a pak dáme vám řediteli příležitost. Pan poslanec byl Novotný, ne tak rejta. Nějak mi to nejde dohromady, tak tyhle to působení a otázka zní, máme slušnější, vzdělanější, kulturnější, slušnější společnost. A nebo po 4 letech působení máme nespokojenou společnost, nenávistnou společnost, postavenou na určitých principech, které teda proudí z České televize, antikomunismus, rusofobie. Tak jakou máme? Zatím tady zazněla jenom pozitivní hlášení od představitelů České televize, pro mě Karla Vyžďaly, který řekl, že něco v pořádku není. Takže pokud to má být pana, že si pochválíme, jak jsme to dobře udělali, budeme se kandidovat na nějakou cenu, může být. Mě to jenom připomíná pana Friedricha, kde jsme v loni stáli a já jsem se ptal, co si dás, jak jste došli k té spokojenosti. Tak jsme se chvilku přetahovali argumentačně, on mu říkal, my to děláme tak dlouho, až to vyjde. Tak se ptám, jestli ta metodika se teďka změnila. Děkuji. Děkuji. Jenom chci upozornit, že Česká televize není jediný tvůrce společenské atmosféry a společenských postojů, ale nechám pana ředitele, aby reagoval na případně další panelisty, kdy by ho mohli tento blok zavřít. Čeká nás věd. A po něm výhled do budoucnosti, futurologickou část, tak to spolu pana Čežera. Tak, prosím, pane ředitele. Já se nemůžu vám odpovídat na cokoliv, ale ne na úplně absurdní lež. Nikdy v životě jsem neřekl, že děláme výzkumy, dokud nám výjdou. Takže tomu jsem se chtěl velmi tvrdě ohradit, aby náhodou z nikdo nemyslel, že zmíněný pán řekl něco, co se skutečně stalo. To se nikdy nestalo. Takže to je jenom na úvod. A jenom si jsem chtěl k ostatním věcem zareagovat. Já se omlouvám, ale já nejsem producent, takže nevím o tom, jestli se chystají nějaké pořady, nebo jestli má někdo nějakou ideu, nějakého pořadu s větším zastoupením diváků. Máme pořady, ve kterých to je možné, ale ve spektru toho, jak se připravují v obecně v televizi věci, se nedoučujeme nějak z toho evropského poměru. Já si myslím, že s rozvojem sociálních sítí a všech těchto komunikace tady narostla jakoby obrovská potřeba být slyšet a být viděn, která v minulosti úplně nebyla a lidi si začínají jako úplně ztotožňovat vlastně jakékoliv médium, že by v něm mohli také vystupovat oni. Jenomže sociální komunikace je trošku jiný typ média než standardní televizní médium, ve kterém samozřejmě vystupují hlavně reprezentanti různých zájmových skupin nebo politických stran nebo čehokoliv jiného. Není to tak, že by to bylo vysílání pro 10 milionů mluvících lidí, kteří tam chtějí vystoupit. A já jsem překvapen, že tyhle ty, vlastně stížnosti nebo cokoliv přicházejí stále dokola. Nedivím se potom lidi, že na ty stížnosti samozřejmě odpovídá podle nějakého ústu, protože jsou pořád stále dokola, není v nich nic nového. Protože stále jsou stejné problémy a nejsou řešeny. Jednoduchá odpověď. Pane režisér Svoboda. Já jsem to měl zahrnout původně v tom svém příspěvku. Máte pravdu v tom, že stoupá extrémně vulgarita, konfliktnost ve veřejnosti. Konec konců i kromě poslanecké sněmovny se hovoří jazykem, jakým se hovořilo dříve na Smíchově v té restauraci, kam chodili popeláři ve 4 ráno. Česká televize to přenáší a nevím, jestli tento poslanecký sbor je potom vzorem pro občany. Čili abychom nemířili jaksi v tomhle na Českou televizi, ale abychom mířili i do jiných sfér. Dále pak ta konfliktnost, o které mluvíme, je mimo jiné dána celou řadou exogenních faktorů, které přece všichni vnímáme, že mají
mezinárodně politický příčiny. Že dochází postupně, ale to je proces, který je zaznamenán nositeli Nobelovy ceny, jako je Krugman, že dochází ke zvýšení pasivity lidí v rámci toho, že se rozpadá občanská společnost na individuální zájmy, to není také vliv České televize. Já jsem spíš tam, kde jsem citoval Hannah Arendtovou, tak jsem chtěl poukázat na to, že bez pochyby ten stav nezlepší 2milionová sledovanost ordinace Růžové zahradě. A musíme se ptát na to, na to, jednou jeden kritik napsal, když začal vysílat televize Nova, že pan ředitel Železný připravil český národ o iluzi, že je vzdělanější, inteligentnější a komunikativnější než národy jiné. Čili televize v tom není všemocná a působí v říši ostatních televizí. Jestli bych jenom mohl navázat na pana profesora, já se omlouvám, já jsem zapomněl jenom odpovědět na tu věc, jak se tvoří spokojenost a tyhle ty jiné věci. To se tvoří profesionálním způsobem, stejně jako se měří sledovanost, což znamená, že existuje panel lidí, kteří hodnotí jednotlivé pořady. Ten panel se pravidelně obměňuje, což znamená, že tam nejsou stále tíž lidé ani během jednoho roku. A ten panel je naprosto transparentní, je to nástroj, který používá BBC, používá to nizozemská veřejnoprávní televize, německá, všechny, jsou to normální sociologické metody, jak se můžete dobrat toho, jak některé ukazatele získat a získávat reprezentaci, což znamená, že odpovídá stejně pouze důležitých průzkumech určitý vzorek obyvatelstva, který je vybrán na základě sociologického teše. To jsou standardní mechanismy, nic světoborného a nic, co by Česká televize vymýšlela, pouze převzala standardní mechanismy, které se používají v různých jiných zemích. Děkuji. Děkuji, já jsem pohlásil, že už tu diskuzi teď ukončíme. Já myslím, že nás tady sedí tak 60-70 odhadů. Podle počtu. Máme nějaký rozhovor, nezlobte se. Ale ještě jen pokračovat, takže když vydržíte, tak ještě bude příležitost. A slibuji, že na závěr diskuzi nebudu nějak časově omezovat. Já si myslím, že nás tady je 70 a že bychom mohli vytvořit každý svou televizi 70 různých televizí veřejné služby podle své ideální představy. Nezávidím nikomu, že má za úkol postavit jednou pro 10 milionů na cáska, protože 10 milionů nesleduje všichni, ale prostě ten úkol nelze splnit tak, aby to bylo všichni spokojeni. Čili já si myslím, že kritických názorů jistě mnoho, neberu vám, aby je vyjadřovali. Jestli to zvládnete ve třech větách, tak vám ještě slovo dám. Tak, ale opravdu, neberte to. Vyvážíme subjektivnost a odpovídat na dopisy, které posíláme rádi České televize. No, to je celá věc, to se nestává, to prostě nefunguje. Teď tu předseda, já se ho na to zeptám. A? Já jenom bych chtěl připomenout jednu věc. Teď je Masaryk, státník, kterého si všichni určitě vážíme, řekl jednu zajímavou věc. Demokracii bychom měli, teď ještě ty demokraty, protože demokracie je o diskuzi. A já mám dojem, že bychom neměli zatracovat diskuzi, která se týká toho, že by veřejnoprávní média, konkrétně Česká televize a Český rozhlas, měly být prostor pro tu demokratickou diskuzi. Aby byla vyváženost, aby byla oproštěna od cenzury, aby se tam objevily protikladné názory. To znamená, dám příklad, vrátím se k těm různým zpravodajským relacím nebo dokumentárním, nebo třeba s relací pořadu paní Holkové. Tam je potřeba opravdu, aby byli zváni hosté z obou stran i do jiných pořadů, aby opravdu ta Česká televize i Český rozhlas naplňovali ty zákony předpoklady, že probíhá demokratická diskuze.
nevím, to bude Neusovic Martina, no, když se to tam, já jenom bych chtěl říct k tomu asi takhle krátce, abych vás nezdržoval od oběda. Byl bych rád, kdyby Česká televize a Český rozhlas jako veřejnoprávní média se staly kolbištěm těch výměn demokratických názorů z protilehlých stran, ať, jak se říká, zleva zprava, aby opravdu se diskutovalo třeba o takových důležitých zákonech, které zajímají celou společnost, jako je třeba referendum, přímá demokracie a podobně. Tohle mě tady chybí v téhle republice. A myslím si, že tohle to právě by mohla řešit i ta Česká televize, i Český rozhlas, že by mohly být takovou avantgardou toho národa, aby se v těch národních podmínkách řešily i otázky celospolečenské. Aby jsme se nestali pouze tou konzumní společností, tak jak to správně řekl pan profesor Svoboda. Děkuju. Já děkuju. Nebudu tady dělat arbitra nebo obhájce České televize, ačkoliv si myslím, že do značné míry toto naplňuje, ale rozumím vám, váš hlas tam postrádáte, nemyslím osobně, ale vašich názorů, takže jistě přijdete i s nějakými návrhy, v jakých formátech by se to dalo dělat. Já když si čtu třeba v Hyde Parku dotazy čtenářů a víte, že tam na horním kraulu běžejí některé, které bych já možná ani nedovolil, aby se zveřejňovaly, protože jsou na hraně, takže si myslím, že třeba v tomhle smyslu ta televize je mimořádně otevřená, protože do toho nevstupuje, ale představa jakéhosi táboru lidu nebo nějaké lidového mítinku moderovaného jedním moderátorem, nevím, pro mě je to nepředstavitelné už třeba z toho, co tady zažívám. Protože jak by ta diskuse se dala potom ještě kočírovat, ale nebráním se svobodě názoru, vyslovili jste ho. A teď prosím chvíli svobody pro naše osobní počínání a tělesné potřeby.